Nazdar lidi, já jsem Pepa Polášek, ale z Mr. Invecto a vedle mě je Jana. Je to začínající modelka, my tady teďka fotíme nějaké fotky na sérii Duna, spodní prádlo a nějaké fototesty. Já jsem tady Janče chtěl moc poděkovat, abych se chtěl zeptat, jak se dneska se mnou fotilo. Určitě skvěle a všem doporučuji. Jinak tady Janča vypadá hodně dobře, má i dost luxusní výšku, 170 centiáků a víc. Určitě spolu nefotíme na pozadí, protože Janča vypadá úplně wow, wow, wow. Takže Jančo, díky moc a doufám, že spolu nefotíme naposledy. Já taky, děkuju. Lidi, tak se mějte a čus. Čus.